Ahoj, já jsem Honza Rybář a v tomhle díle jsme se vydali na Pankrác a nejde o mě, jde o tamhle toho člověka, který má nejdelší stativ, který jsem kdy v životě viděl. Je to známý fotograf architektury Jirka Šebek. A dnes si budeme povídat o tom, jak v takovémhle prostředí udělat hezké fotky. Jirko, čau. Ahoj. Jirko, obyčejný smrtelník tady vidí nějaký domy. Co vidí fotograf architektury, když jdeme tady tu? Já tady vidím, nebo respektive já tady hledám kompozici. To znamená většinou, když jako jdu, asi když by mě někdo viděl, jak si řekne, co to tam za debila. S nejdelším stativem na světě. Protože nikdy to není tak, že bych jako přišel na místo a řekl si jako tady odsud budu fotit. Spíš je to tak, že si vezmu foťák v oku a teďka začnu chodit jako 2 metry doprava, doleva, dozadu a začnu vlastně jako hledat to ideální místo. To znamená, s tou kompozicí to není tak, jakož by člověk řekl jako tato je ideální, ale spíš je to o tom, že to člověk musí vychodit. Jasně. A prostě zkoušet a často prostě o 2 metry doleva je to lepší, takže přesně jako si vlezu na jedno místo, zkusím to, jdu zase kousek vedle a takhle pořád, než najdu to nejideálnější místo. Jasně. Tak co dál by tady bylo dobrého vyfotit tady na Pankráci? Pro mě je tady zajímavá budova Main Pointu. Aha. A ta je právě pěkná tím, jak má tu lesklou fasádu, tak ona vlastně v průběhu dne mění svoji barvu a to, jak vlastně odráží to světlo. To znamená, typicky při západu slunce ta budova chytne zlatý nádech, jak se tam odráží to zapadající slunce. A vlastně už teďka je vidět, jak ty lamely různě odrážejí to slunce. Takže některé části jsou tmavší, některé jsou světlejší. A jak moc třeba tuhle fotku, kterou bys vyfotil, vytahoval bys potom nějak stíny nebo zvýrazňoval nebe? Já bych udělal to, že bych vlastně tu fotku vyfotil na trojexpozici. To znamená, většinu fotek dělám na nějaký bracketing, tak abych přesně v té tmavé fotce měl to nebe a v té nejsvětlejší fotce měl zase ten spodek. Jasně. A tohle je vlastně věc, kterou může člověk udělat s drahým foťákem, tak i s nejlevnějším, protože jasně, každý foťák víceméně bracketing má. Jasně, čili i tohle bys fotil v těch třech variantách, které bys potom nějak míchal. Je to pro mě lepší, jako vždycky je lepší mít jakoby víc dat než míň, protože často se stane, že už se člověk na to místo vrátit nemůže. A ono přece jenom teďka to slunce ještě je docela tvrdý a zrovna na těch lamelách je vidět, že tam jsou místa, které jsou hodně světlý a naopak vlastně v tom průčelí je to zase jako dost tmavý. To znamená, tady se přesně nabízí to udělat na tuto expozici. Jasně. A skládáš to potom nějakým HDR procesingem nebo to děláš takovou tu tradiční metodou vrstva za vrstvu za vrstvu? Je to různý a záleží vlastně, co to je za scénu a jak moc tam jsou rozdíly. To znamená, tohle to bych normálně vzal v Lightroomu a nechal to sloučit automaticky a bude to stačit. Když by to byla nějaká náročnější scéna, tak si tam budu hrát s maskama, ale tohle to úplně v pohodě zvládne Lightroom v klidu. A obecně se dá říct, že věci jako stromy, keře a různé prvky, které jsou blíž, než je ta finální budova, se hodí se pro budování prostoru nebo tě spíš kazej? Oni jsou přesně dobrý v tom, že podporují ten dojem té plasticity. Jasně, to znamená, já se vždycky snažím v popředí mít nějaký jako strom, sochu, ubíhající se silnici a tak dále. Jasně. Blbý je ve chvíli, když ten strom jako tu budovu překrývá. To znamená, tady už je nepříjemný to, že občas ty stromy jsou jako velký a vlastně skovávají část té budovy. Aha, ale často si něco vysním, ale pak člověk přijde na místo a ta situace je jiná. To znamená, je to vždycky o hledání kompromisu a o tom jako si říct, OK, z tohohle pohledu ten strom mi tam jakoby vadí nejmín, tak to udělám třeba takhle. Perfektní. Teď jsem slyšel, že to udělalo cvak, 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 čili ty si fotíš, teda koukám v prioritě clony a máš tam nastavený úplně klasický tříobrázkový bracketing. Teďka jsem měl dokonce pětiobrázkový, to mi tam zbylo ještě od včerejška, když jsem fotil interiéry, ale takhle přes den fotím 3, po jednom EV nahoru a dolů, ISO 100, rozhodně jasně, fotit do ravu, protože z ravu člověk může vytáhnout daleko víc vzad. Co mám ještě pak? To je víceméně asi všechno z toho nastavení. Jasně, no teda krásně, jak jsou rovný ty svislice, teda to mě úplně fascinuje. Teda. Teďka půjdeme fotit trošku jiný motiv. Klasický, co mám já rád, to má různý pohledy směrem do nebe, tak aby to bylo něco netradičního. Většinou to není úplně popisná fotka, spíš to jsou nějaký fragmenty. Člověk z toho úplně nepozná, o co jde. Musím si přenastavit foťák, protože měl jsem předtím ISO 100, ale teďka budu fotit z ruky bez stativu. A já mám právě rád takovýhle pohledy směrem do nebe. Často je zajímavý si vlíst někam úplně ke stěně, k oknu,
Většinou chvíli trvá najít nějakou dobrou kompozici. Zrovna tenhle motiv mi připomíná jako město z Batmana. Lepší by bylo asi fotit to ze stativu, protože vidím, že jsou tam tmavý i světlý kouty. Ale zase by bylo lepší být tady trošku odpoledne, aby to nebylo tmavší. Co se týče těch svislic, buď může mít člověk tilčiv objektiv, jako mám já, ale ten dává přesně smysl pro někoho, kdo se tím živí. Spousta lidí, co chodí na mý workshopy, přesně když chce fotit architekturu a budou fotit architekturu jednou za čas, tak jim říkám, že je blbost si ten objektiv pro ně kupovat, protože je prostě jako drahej a použijou ho jednou za čtvrt roku. Dá se to vyfotit na klasický širokáč s tím, že se to bude zbíhat a pak to člověk bude rovnat a záleží, jaký je použití. Já když klientům odezdávám fotky anebo dělám velký rozlišení, tak potřebuji vlastně jakoby velký data. Když ale někdo chce fotku prostě na internet, na sociální sítě, tak není problém to srovnat v postprocesu a vyfotit to s normálním objektivem. A obecně, kdyby tady někdo byl s obyčejným foťákem, tak bys mu řekl, hele, jděte tamhle dozadu a zkuste si to přitáhnout se zoomem, nebo bys ho sem nacpal širokáčem. Když by tady byl někdo bez tilčiv objektivu, tak bych mu řekl, najděte si vyvýšený místo. To znamená, typicky vlezte si jako na zítku, na nějaký schodiště, do prvního, do druhého patra, najděte si nějakou vyhlídku. Protože tam je vlastně problém v tom, že když člověk nemá tilčiv objektiv, tak dá vlastně foťák směrem nahoru, aby mu tam nechyběl vršek budovy. Jasně, jasně. Ve chvíli, když to naklopí nahoru, tak se ta budova začne zbíhat. To znamená, řešení je bejt vejš, nebo bejt dál, anebo případně fotit na vejšku, anebo to vyfotit na šikmo a srovnat to. Ale jde to. Jde to, přesně tak. To znamená, není jako jedno řešení, jsou dejme tomu 4-5 řešení a podle místa si člověk vybere, který je nejlepší. A typicky tady se dá přesně udělat to, že tamhle vedle je parkoviště, na který se dá vylíst, takže člověk jako buď si může vylíst na nějakou zeď, anebo přesně může zjistit v okolí, jestli se dá někde vylíst na střechu, na balkon a tak dále a fotit z větší výšky. To bychom ostatně mohli zkusit. Přesně tak. Když člověk nemá tilčiv objektiv, tak jedna z možností, jak to vyřešit, je, že si najdete nějaký vyvýšený místo. To znamená, často když jdu fotit, tak se podívám do mapy a kouknu, kde jsou nějaké vyhlídky, rozhledny. V tomhle případě jsem si našel střešní parkoviště a vlastně jsme v nějakém pátém patře. Krásně odsud máme výhled na všechny tyhle ty kancelářské budovy a můžu je hezky fotit z nadhledu. Kdyby si mohl vybrat, co bys tady fotil? Mě nejvíc baví moderní architektura, to znamená přesně takovýhle budovy, čistý, bílý. A nejradši to mám, když je to čerstvě po dostavení, to znamená, když tam nejsou dopravní značky, kavárny a tak dále. Protože já si třeba pamatuju, že když jsem sem chodil poprvé, tak vlastně tamhle nebylo to kafe a tak dále a bylo to daleko čistější. To znamená, mám vždycky rád ty scény, které jsou jako čistý bez toho bordelu. Jirko, paráda, díky moc, bylo to skvělý. A ještě úplně nakonec mi řekni, co je na tom všem nejdůležitější? Já bych pořád zopakoval ta příprava a dát si s tím tu práci. To znamená, neodfláknout to, neudělat to, že vyndáte foťák, svaknete to a jdete, ale prostě dát tomu tu 2 minuty, uklidit ten bordel, počkat si na to lepší světlo, najít si tu kompozici a prostě díky tomu vzniknou daleko lepší fotky, než když jenom jako vyndáte, cvaknete a jdete. Skvělý, díky tak moc. Jo, mějte se a na viděnou.